20 Kalina, 93 Barna, Viktor, 52 Kardako, 17 Fabie, 19 Tomo, 10 Ricardo, 30 Kakao, 83 Sydney, 2 Rodrigo, 8 Vato, 18 Pasala Galera, 7 Mostu, 20 Zrzavy, 7 Berky, 10 Luna, 11 Duší, 13 Kora, 18 Velika, 11 Kazárka, 22 Havel, 24 Dolnej, 28 Veselovský, 41 Sintivika, 17 Kubíčeká, 17 Kubíčeká. Hlavním rozhodčím usukání je pan Čurda Michal, druhým rozhodčím Milan Michal, třetím rozhodčím Šmíd Jiří. Delegáte utkání je Kirila Jiří. Jedná se o 16. kolo Ženské futsal ligy, kde se zahájení play-off skončení základní části v současné době tak vybranuje na třetí příčce tabulky a tyto na šestá. Thank you.
Thank you.
druhý gol nešťastný, z 17-17 duší za přispění Viktora. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah!
Putting goal. All right.
Thank you.
Oh,
Bak, tamam, bak, tamam.